Ahoj, jsi jde dobrý? Tak, tady mám takovéhle tři krásné plátky. Krkovičky. A doufám, jo, rozehřátý olej. Tak si ty plátky z každé strany opeču. No, ono to bude chtít ještě víc opět. No, takže tím vás nebudu zdržovat. Teď, když mám ty plátky trošku opečené, tak si je opatrně zatím trochu podleju chladící vodou. A jdeme přidávat sušená zeleninka drcená, smíchaná se solí, jedna, dvě lyžičky. Něco málo pepře, toho si dá každý podle svého gusta. Něco málo drceného kmínu, toho si dá taky každý podle svého gusta. Sůl zatím dávat nebudu, protože ta už byla v té zelenince. Tak. To zatím stačí. Tak, teď přileju ještě trochu té vody. A budu dusit do měka. A až potom to bude skoro hotové, tak přidám česnek, protože dneska budeme mít krkovičku na česneku. To oprskaný, tak to trochu otřu. Tak. Přiklopím. Dusím do měka. Tak. A protože si dělám krkovičku na česneku, tak si vyzkouším, co jsem si včera koupila za udělátko. Tunýlek, stroužek česneku, do tunýlku. Ty mi jdeš ven, ty nesmíš ven. Ne, no nějak mu to nejde. Nějak mu to nejde. No, ale načatý to je, protože to krásně sloupnu takhle rukou. Tak, ještě jednou. Tunýlek, česnek, no tak teda, co dělám špatně? No, tak úplně ale jo, tenhle skoro, taky to prostě takhle dodělám rukou. Tak další pokus. To by bylo, abych se to s tím nenaučila. No, tak teda.
Buď je blbej česnek, nebo ručičky. Asi to bude ručičkama. Půlka je sloupnutá. Zbytek musím ručo. No. No jo. Tak jo. Tak, masiko jsem si takhle vyndala vedle na kastrůlek. Tady mám těch 5 stroužků nastrouhaných. To je vždycky, než to tam shrnu všechno. Tak. A ještě chvilenku s tím česnekem povařím. A pak už jenom zahustím a uvařím těstoviny a bude hotovo. Ještě zakápnu krapítek orchestrem, nemnoho. Tak, česnek jsem trošku povařila, tak jsem omajdu zahustila tmavou jížkou, tu jsem taky trochu povařila a máme hotovo. Cedit ani pasírovat nebudu, já tam ty drobečky, ty zeleniny a toho česneku mám ráda. No a teď už jenom uvařit těstoviny a je hotovo. Tak, tady máme naši krkovičku na česneku. Mně zbyla ještě trocha kašičky, tak já jsem si dala s kašičkou a syn dostane těstoviny. Dobrou chuť!